Vážení přátelé, já vás zdravím a přeji krásné dobré odpoledne. Jsem rád, že jsme se tady sešli v hojném počtu a proto bych rád tady rozebral určité věci, které se týkají důležitých státních otázek a které jsou neskutečně únavné. Promiňte, já jsem jenom malinko zamyslel jsem se trošku to video. Prosím vás, kdyby tady někdo byl, kdybych náhodou usnul, tak mě prosím vás trošku šťouchněte tím vrutem, jo, do zadku, já jsem prostě, ono to má docela ostrou špičku, takže zase jemně, ale prosím vás, ono se to občas stává, protože člověk toho má moc. Já musím říct, že, no teď jsem zapomněl, co jsem vám to vlastně chtěl říct. To víte, to je ta skleróza. Já musím říct, že moje vlastní manželka už mě dávno neposílá samostatně nakupovat, protože když jsem byl nakoupit naposledy, tak mi říkala, prosím tě, potřebuju od tebe jenom 3 věci, to si zapamatuješ, jo, 3 věci. Potřebuju rohlíky, chleba a máslo. Rohlíky, chleba a máslo. Já jsem říkal, dobře, já jsem se vám vrátil, nesu rouru pod kamen a smetáček. A máma mi říkala, prosím tě, říkala jsem ti 3 věci, kde máš lopatku. No, tak vidíte, že to skutečně nemám jednoduchý, a abych řekl pravdu, tak stejně všechny ty politické věci u nás řeší Mirek Kalousek a já bych ho teď, on vám to vysvětlí. Miroslave, prosím tě, vysvětlím to.